Coach. Já vím, čemu to je, už jsem to našel. Ten bunkr je u priznu. Ten je dlouhně za to píči. To jsi přišel brzo. Tak na kod. Na kod je brána u priznu. Pod tím mostem. Kudu. Hrto! A tam gas. Co mám vestu? Dole. Zombík. Tam to zase mluje. Nebo odkač. To máš nějaký kontraband? Stanu s tím nazbraním, co se spodím. Jo, to musíme odpoznat, dostaneme ten. Dostaneme... skin na zbraň zase, to musím udělat. Vlete si server revive. Medical supplies here. Běž, jeďte. Nikdo tu není zrovna. No nevíš, je. Tak kouhnu. Vymrdělám si ale to jsou. Kde jsou? Ať skapou. Co to znamená? Your teammate is a zombie. Help them regain their humanity. Fire! Ale, tak zatím tu... zatím tu nikdo není. To se týče animáků. Mají hosta. Proč tam, proč se mi to nejde, tady musíme být všichni. Fak jo. Já tam musím. No tak běž. A já tady zkusím zdržet nějak. Jeden dál, druhý taky. No, vracím se. Jo. Pojď pomoct rychle. Jeden dál. A venku vpravo. Piči, já mám. Čeká, ve stanu. Okay, go, hey. Mrtka! On je to sebral, ne? Ten kontrabal určitě. Ten kontrabal za furt byl. Jste tebou to, no? Ne. Já tři tam jsou, potom. A co pláty, ty vole, půjdu nahned, že mi se jmou.
zvládnu, když se ani koko. Tady běhá někde, to je za kurva. Spadni tam, ty vole. Venku, venku, v oknech. Zabíjej. Jdeš někdo asi. Sej? Sorry, life. Kurva, mi nefunguje scope. Po tobě? Okna, okna, jsem někdo. Běží. Počkej tady, čekaj tady. Rukovničkář prostě. Prdel, ty vole. Padaj, padaj. Nevím, kdo vyhrál, asi nějaký čurák. Nevím, podle čeho se to bude, asi to poslední, ne? No, poslední někdo jsem. Jdeme je nakupit. Hej! Jste slepý, ty vole. Hrabátko leží. To by se zvadej to. Hrabátko. Mám ho. Pojď za minutu tady. Pochád nestřelí do tý miny. Já, no, Arbon. Leží na zemi. Ne, označ. Dobrý. No, ale už ho někdo zbyl, takže... Auto. A kurva. To se chtějí, vole. U auta, kurva. Stáhně zase dovnitř. Auto. Stáhněte se dovnitř. Jo. A, sniper, bacha, nevykukujte, nevykukujte, nevykukujte. Tady na autě, pán.
furt čumí, bacha. Jem. Nikoho nevypím. Za toho zdí jsou. A hity. Jo, tady, hele. Tamhle. A? Wow, to je svině, on se poslal RPGčko na mě. Dost ne, ale. Tady je. Jeden mě. No, já tě kryl z dálky. Nemá armor. Kouká sniper, bacha. No, ale kdyby to naznačilo to auto, tak bych vám ho označil. V tom tunelu vzadu, no. Ale jde. Jeden je tady napravo. Jde... Je tady jakoby... Vlevo. Nemá armor ten Černoch. Vzadu. Černoch. Tak on je černej, no. Down, jeden. Nebyl to ten sniper. Sniper je furt tam, jo. To je tady. Co to ty bazaranti, přejdu jo. Jde. Márno. Dám nedám. Taky nemárno. Jeď, počkej, já to nasednu. Tak ne. Kurva, vždycky mě sejmu, svině. Kurva, pojď má náboj, rupiči. Ty vole. Já na čas tady, oči. To je můj kámoz, SMGčka, dobrý, mám. Jeden tam je, jeden. Záru asi. Dám. Počkej, nastup. Na to vyserte. Tam dám mi tady jde. Vezvende. Mám tam zajet nebo já? Jeď, vse, tam musíme jít tudy. Děkuji. To je tady, zimlži. Černo. Dobrý, úplně safe. Rychle. Mám málo času. Jdeme, mám málo času. Ale ty vole, poslední sekunda. Mám to tady. Dobře. Sort them out or capture the objective. Opa. Jo, vyčíl jsem. Hej. Jo, si dajte, ne? Pro mám to. Tady jeden z druhá. Na střeše bylo. Ne, dole na zemi. Hele, jeden je na střeše. A tam jsem taky, vol. Tady je. Dobrý, je dead. Leží. Dva vzalo. To co? No spadnu. Tady je, v té garáži. Zalezl tam. No počkej, tady vlevo. Vědí. Tady je můj. Samo. Tady je kámo, no. Ty jsi se bral. Ne, já jsem ho nezabil ani. Dva jo, ty byla škoda. Já mám vektora, no, to je SMGčko. Kámo. Aj, škoda, piči. Nemáme love na tebe. A to první asi zablou, já jsem dělal. Já, tak to docela dálka. Vůbec střelil po tebě? Jo. No, ropi. A, odkeč. Označu. A nevím, jaký je ten drop. Pravo od nás, jo. Aha.
Mám na hře. Armor dole. To je za mě nebo ne? Piči. Teď ty vole hunted. Je tam ještě. Hit. Oj, za nás. 26 metrů na east. Na east, jo. Jeden down. Je downnutý. Jde. Má úplně málo. Nevidím. Ty tady ne. Nevidím už nic, vlastně. No, no, no. Musíme jít, musíme jít. Ne, to si žiju. What? Nevím, sniper, tak radši mi nenáct. Kde? Ze zora. Vyskočil? Okay. Jo, vidím, svině. Jak to, že žiju? Nevím, to bylo asi z toho moc von teď. Aha. No, to je tam mrtvý bylo. Tak vole, to nemělo cenu mě vůbec házet do hry. No, já jsem proti třem, jo. To asi no, nic, ne? No, tam jsou vykempeni na hoře, no. To je jasný. Já píču. Třeba bude mít štěstí a dá jim headshoty. No, mě dal jeden zprava. A ten žlutej. To dostává být. Trapáči. Hej, to není možný, to jsem mířil přímo na něj. Hit. Down. Jo, no, že jeho kámo může zvednout. Já si tam někoho vidím, vole. Kráci. Na ty věži je na letišti. O, oh, co jsi taky dálky hit, ty piče. Taky jsem ho trefil, ej. O, oh, armor dole, ten vlevo. Jasný. Na ráno. Jak ho netrefuju, ej, ty bičo. Na to je. Koukám. Kdybych na týhle zbraně měl scope, bylo by to lepší. Kdo tam? Kdo tam? Co má tu? Co tam za zvíru, no? Ty pičo. Kdo tam střílel? Hit. Jsou tam dva. Ne, vole, co to je za aim do piči, vole? Vlastně těším. O kurva. Máme jeden. Počkej. Co to bylo? No, no. Ty mě dělá. What the fuck? A jo, to byl ten. To byl, jsme splnili to. Jsme splnili ten most wanted, to. Proto po nás šli. Přesně jde. Mám přesně 10 tanců už. Máš si self revive,
mu... Za náma, do píči, kde se tam vzal? Grouchy, vole. A my zmizíme. Já mám ho. Trafile sniper. Jo. Tak jo. Co mi tady jako s tato výbavou? No asi skončili. To nechci ztratit, to. Take your fast, drag out! Bro, so I'm just gonna change now. Stop dropping into the area, watch the skies! Mark to target! Jsem zabil stejno a jsem mě padal ještě ten díl. Hej, zvedněte mě prosím, já jsem živý, já jsem zabil. Zvedněme, zvedně ho. Tady je... Tady je hajzl. A jsem se umrl, když jsi ten čocho. Kde tam jdu sám? Enemy UAV overhead! Secure all cash in mind! Ale skoro milion? Kdybych viděl, kam to odevzdát máš. Co za dva bounty? 150. Aha. Musím se našli se tady vyhnout. Enemy dropping into the AR! They're on me! Drag away from me! Kde jste vy? Třeba mi ty peníze tam hodili. Tady fightíme, vlastně. Vlastně zabal. Ale jak dva. Ale ještě jeden tady dostřílí tady. Ty vole! Kolik tady je do piči? Jsi říkal, že jsi zabal dva, ne? No. No. No, tady je kolik týmu, já jsem zabal dva, ty vole. Tam je. A zase mi mohl nechat na ten Semtex. Mám docela dost zlo. Ale kdo dá balonek, kdo dá balonek. Ale no. Druhý. Ty vole. Fuck krete. Porádno. Jasem, ale... Co byste mi zvedli, hoši? Jeden je za posamou. Vůbec. Dík, no. Ale týpek jde za váma na střechu. Tady je.
Ne. Jak to, že to nejde udělat? Dispersion squady load. Friendly precision airstrike inbound. Enemy soldier incoming. Ano. To je samotně. Down. Dobrá ty peníze. Aha. To je závod, tady. Enemy UAV on me. Žiješ, jo? Myslím, že jsem žil. To, ne, motion box. Na Semtex. O, Ebenoval, nevím jak. Vidím, vidím. Moving. Ale myslím, že jsem tady malý na tom vektoru, kdyby tam zde. Aha. To už zase konec, jo. Hej, vole, to je rychlý. Mám se to nadávat. Emi mluvá. Mamo. Buze. Extraction is standing by. Mark an LZ for pickup. Enemy UAV overhead. Didn't add him on. Mother's cool. That's it, style point. Thank you. Yeah, yeah, Hans. Enemy dropping into the AO. I lost that. Enemy UAV overhead. Yes. Enemy soldier incoming. Brokaj jsem nějak salvadu, hej. Hej. Balon. Bank here, deposit what you have. Ty jsi hodil termite? Ne. Je dole. To výborně, vole. Tady je další. No, ty vole, tam je další divé, ty jsi mi řekl tam. Konej mi to cigáro. Dávej, kurva. Ale jo, ty. Dávej, kurva. Ale to je kabel, ty tylina. Cigaretu ti povinu. Vydáš pěti tí? Vydáš pěti tí, prosím. Haló? Tak. A vy do píči, ej! Prosím, vy do píči. Takže rozchod? Mám vízeň, ne? Dveře tě laváky, mrda. Půjdeš tříko. To tady domácí násilí. Prvnou se dá dalit. Cíti tady. Stajem. To nepovídáš. Hm?
A nemám toho vajba. A je mi o cigáro. A je mi cigáro, stará. Koukej, mám ho. Takhle jo, úplně až... Až takhle úplně na okraj. Ten se polil. Tak je garáži. Padl? Musíme. Ale měla z toho dobrý. Jo. Tady to.